Ahoj, já vás zdravím, já jsem Nitča, vítám vás u dalšího videa Jovišt. Tentokrát je po dlouhé době a už ho točím po druhý. Protože to první jsem náhodou smazala. Náhodou. No já jsem ho prostě smazala, protože se mi nepovedlo. Chtěla jsem s YouTubem seknout. Proč chtěla, řeknu za chvíli. Měla jsem prostě chuť s tím seknout, protože mi ta kámoška řekla, že jsem prostě s těma komentářima trpná, já jsem ten nápor nevydržela, já jsem si řekla a dost, tohle trpět nebudu, už mi to nikdo říkat nebudu. Ale ukázalo se, že jedna jediná youtuberka a jedna jediná věc mi může pomoct. Knížka Já YouTuber 2 a Falling God! Dočtete se proč, to nebudu říkat, protože by to bylo hrozně dlouhý. Knížka stojí 239, budete to mít když tak ještě v popisku videa, kdybyste si to nezapamatovali, klidně si to napište na papír, nebo já nevím. Takže teda točím dál. Ubyl mi jeden odběratel. Jeden, doufám, že mi teďka nějaký přibyde. Doufám, že mi teďka nějaký přibyde. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, zkrátka básně a čau. Yeah.